člověk je na to hrdý, nemůžu říct, že to je nějaký poslání, to je klišé, to je fráze, to je hloupost, ale prostě tu práci člověk musí mít od začátku rád, musí se tomu věnovat. Jako je to, zachránit lidský život se každému nepodaří, je to strašně velká radost, to je takový dobrý pocit, že ten člověk, který den předtím v podstatě bez naší pomoci by už nežil, tak s ním druhý den mluvíte. Tak pro mě to byla vlastně od malička taková jediná varianta toho, co bych chtěl dělat. Já jsem to vždycky viděl u mýho otce, který byl pro mě takový ten hrdina. Teď v podstatě už 18. rokem pracuji na záchrance. Zachraňovat životy, má to prostě velký smysl pro mě, zkrátka. Asi proto to člověk může dělat takovou dobu. Těžko si jdu představit, že bych dělal vůbec něco jiného. V podstatě každý výjezd je svým způsobem emotivní. Některé výjezdy dopadnou dobře, některé bohužel dobře nedopadnou, ale u těch výjezdů, které dobře nedopadnou, tak zase člověk má dobrý pocit, že se snažil udělat maximum. To byla 38letá žena, která měla úplnou zástavu srdce. A my, když jsme tam přijeli, tak v podstatě nežila. A po té hodině, když už většina záchranářů nebo týmu prostě má šanci nebo právo skončit, protože je vidět, že je to beznadějný, tak jsme pokračovali v té resuscitaci, protože ta žena měla doma 15letou dceru, tak jsme na té resuscitaci pokračovali v podstatě nad rámec standardu. A tam se nám povedlo u té ženy prostě ji zachránit tak, že za měsíc přišla za doktorem do Motola a prostě ta žena normálně žije a prostě to byl zázrak. A to je jeden z těch stovek případů, který se hrozně cením a vážím. Já jsem za těch přes 30 let statisticky, protože jsem si to nevětal, odvez přes 30 tisíc lidí. Tak se svojí ženou jsem se seznámil v podstatě taky díky záchranné službě, když jsem vyjel na Bulovku na ortopedii a ona tam byla jako sestřička na příjmové ambulanci a tam, když jsem jí spatřil, tak to v podstatě byla, jak se říká, láska na první pohled a už je to taky 15 let a do dneška jsem s ní a jsem za to vděčný. Je to ta nejlepší ženská, kterou jsem si mohl vybrat.